Tak ahoj, já vás zdravím a dříve, než se pustíme do dechových technik, tak bych ráda řekla pár slov k tomu dechu a k tomu, co je dech. Aha, tak já tady mám kámoše. Takže co to vůbec dech je? Všichni víme, že je to nádech a výdech a mezi tím jsou takové ty malé pauzičky, než se ten nádech obrátí, ten výdech a zase naopak. No, pojď sem. Víme, že s prvním nádechem přicházíme na svět a s posledním výdechem opět odcházíme z tohoto světa. Takže je to taková nitka, která nás spojí se životem a udržuje při životě. A my nenadechujeme jenom ten prostý vzduch nebo kyslík, ale s tím dechem do sebe dostáváme i energii. Říká se jí různě, prána, či, ki, taky životní síla, životní energie. A odkud je vlastně, odkud se bere ta síla, ta energie? A můžeme říct, že se nachází v té prvotní prázdnotě, v té prázdnotě předtím, než se svět projevil, než předtím velkým třeskem. A fyzika vlastně mluví o tomto stavu, jako o stavu určitého vákua, které ovšem není tak zcela vákuum, protože v něm neustále probíhá vznik a zánik částic a antičástic. A velmi podobně o tomto mluví i staré čínské texty, které tento stav popisují jako velkou prázdnotu, ve které je ta nerozlučná dvojice yin-yang. Takže je to velmi podobné. A ještě tady jedna taková podobnost. Opět z fyziky víme, že ty dva prvky, ty první, ty nejstarší prvky, jsou vodík a helium. A takovým typickým představitelem těch yangových vlastností je slunce a oheň. A typickým jinovým představitelem je voda, vodík. Takže i tady máme to podobenství a máme tady ty dva první prvky, které mají schopnost tvořit. Takže vše, co je projeveno, ten náš svět, tedy planetární systémy, naše země, lidi, zvířata, věci, je všechno protchnuto touto základní esencí, touto energií. A ten dech, to je vlastně ta nit, která nás dokáže napojit na to, co bylo předtím, co bylo to nebytí, ta původní symetrie. A zároveň toto můžeme nacházet v sobě uvnitř, nás samých. A ten dech a tyto dechové techniky nám právě že pomáhají jednak pomoci a obnovit svoje zdraví. Nalézat ten svůj vlastní vnitřní prostor a zároveň tam nacházet ten potenciál těch možností. A to, co možná nejvíce potřebujeme, je ten vnitřní klid, to vnitřní ticho. A ty dechové techniky jsou různé. Jsou dechové techniky, které pročišťují, které harmonizují, oteplují, ochlazují a tak podobně. A my se budeme zabývat takovou jednoduchou, nejjednodušší metodou, což je páteřní dýchání a zároveň je velmi mocná, protože přímo ovlivňuje centrální nervový systém. Takže budu se těšit příště. Ahoj.